Dneska tady máme Transform závody s Tomášem. Tohle je ta jednodušší mapa, by the way. Má 40%, pak nás v zápětí čeká ani ne 20%. Jseš na to ready? Ale jo, dejme tomu. Já jsem, chci říct, že jsem to 2 měsíce nehrál, prostě jenom něco ale takovýho. Ale nech toho. Vyhnul, samozřejmě. Co troubíš? Já netroub. Troubím, protože nejedeš. Teď jsem před tebou, vole. Jak no, nejedu? Ne na dlouho. Jo, aha. Teď je transform na tvojí straně. Aha. Jo, dalo mi to. Aha. Aha. What the fuck? Do prčic, tady se nedá projet. Jak jako se tady nedá projet? Aha, no, tam jo. Tam byl prostě plot a nedalo se to projet. Takže se nedá zničit. No, tak jsem to myslel přesně. Jak se mám dostat? Aha, já jsem úplně jinde. Myslím, že tudy ne. Ono je to úplně blbě nastavený, jo, že vyjedeš. Aha, to je schválně udělaný, tak to jako má. No jasně, já jsem jel k vodě a ono nic. Jo, jedem. To je nějaký elektroauto. Kamo máš? Co, jak přejel, ne, Tomáši? Kamo máš autismus? Takže mám rád auta, ano. A co se stalo, Tomáši? Ty jsi to přeskočil? Já jsem nepřeskočil nic, já jsem najednou mi vyletělo auto, kámo, nechápu, jak se to mohlo stát. A to jsou ty elektromobily, jak to má ten výkon? To jsou ty elektromobily, no, to je přesně. Jo, to je přesně takhle, já rád se rozjíždím právě do toho dulpingu. Takhle já přesně rád jezdím wallridy. Jo, to je falešný checkpoint, to je skvělý, tak ti děkuju moc. Počkej, jako fakt? To, no jasně, tak já si to vyjedu znova, to je v klidu. Co se děje, Tomáši, ty jsi spadl? Narazil jsem trošku, malinko. Ale... Při tom výskoku. Ale ne. Lehce. Jo, falešný, jo. Nepatrně. Jo, falešný checkpoint. Takže jedeš taky zezadu. Jo, jo, super, tak jo. Ne. To je dobrý, ne? Pohoda. Počkej, řekni mi, že... Jo, dobrý, tady je tenhle sen ještě. Já jsem myslel, že už jsme měli skočit rovnou nahoru, tyvo. Trošku jsem se lek. Jo, musíš tam najít úplně stejně jako na ten první. No to já vím, no, ale musí se ti to povíst. Naprosto identicky. A nebo tam skočíš rovnou, to se mi konečně podařilo. Dobrý. Jo. No. Počkej, jako rovnou z toho prvního ano, jsi šel tam? Ano, rovnou z prvního jsem šel tam. Jde? No. Já jsem se o to snažil předtím a nešlo to, ale teď už jsem tady. Je. Vydrž. Děkuju. Dobrý. Jo, cool. Reálný checkpoint je až tady. Aha. Kámo, opovaž se teď něco udělat, vole. Opovaž se, vole! Měl jsi strach? Trošku. Kámo, jako představa, že jdu zase tam ze zdola, vole. Jako bylo by to nepříjemné, jako nebylo by to likvidační, okej. Okay. No likvidační by to nebylo, ale příjemný by to teda nebylo vůbec. Ne, to ne, to ježišmarja. Mě úplně vytáčí, jak neslyším ten motor vůbec. Úplně si nedokážu představit, jestli mi to jede hodně nebo málo. On to je elektromotor totiž, Tomáši. No tak ale má mít takový ten reprák, co simuluje zvuk motoru, ne? Přece. Já ho nemám rád. Já to mám rád prostě jenom to, že to jako jede, že slyšíš jenom ty pneumatiky, když prostě jako jedou. Že jedeš pocitově, ale když neslyšíš ten motor, tak pocitově znamená, že jedeš o 100 víc, nebo jako... Teoreticky. Každopádně tohle auto se mi hrozně líbí, to je fakt strašně cool koncept. Jako to všem jedem, jo? Jo. Že to má vypadat retro, ale je to elektro. Jo. To bomba úplná. To by se nelíbí. Střela. Přepal. Přemrt. Chceš tady dávat všechny přívlastky prostě? Jo, pojď, pokračuj. Přepal. To už jsem říkal, vole, to je na začátku hned. Přepich. Takže všechny přívlastky, které začaly na pře, jo? Došli. Přehovner. Přehovner? Přendaný. To přendaný to je určitě, vole, já jsem z toho tady přendanej, vole, že musím hrát zase skill testy. Ale proč to máš, tohle se tady jednoduší mapa. Já jsem se adaptoval na skill testy, vole, a na anomálie, já už nemůžu hrát, vole, skill testy. No ale to mi přijde škoda. Mně to přijde škoda prostě, máš tady velký potenciál v těchto mapách a byla by škoda to nevyužít. A tak to samozřejmě pravda, ale to, že je to škoda, neznamená, že mě to donutí to využít. Tak já se spokojím s tím, že je to škoda, prostě to bude holčko, no. Dobrý. Život prostě není fair. No, já jsem se zase nechal na bejti, tohle vypadalo jako takový ty kužely, jakýma projedeš a oni dělají takový to pau, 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 pau. Jakože vybouchnou. Jo.
To je to. Jo, já jsem to tady přeskočil, to jsem asi neměl, viď? Doufám, že ten checkpoint byl někde třeba kilometr daleko, dobrý. A jedeš nebo jsi na něčem zaseklej? Ne, já jsem akorát přeskočil tady platformu, na kterou jsem měl dopadnout, to jsem asi... Jo, teď jsem zase málo, no, tak... Jaká byla rychlost tady? A počkej, podívám se. Jo, ty už jsi tady u toho terčíku, to jsi hned za mnou. Teď, když to pustím, tak to je dobrý už. Jo, brzda. No, akorát, vole. Akorát. Tady na tom druhém já jsem seskočil už v průběhu, že jsem to nechtěl jako doskakovat až nahoru a... No to ale... jsem měl takový plán, že to udělám v podstatě. Jo, aha. Jo. No, mě to trošku ujelo, no. Olej. Řekni mi, že to je reálný checkpoint. Jenom mi řekni, že to je reálný checkpoint. Je to reálný checkpoint. OK, takže jsme na checkpointu 28. Kde jsi ty, Tomáši? No, jsem tady na těch, co nevybuchujou. Co to je za číslo? Nemám tušení. Soustředím se, abych nenarval kokon. Já jsi tady trochu zasekli, jako ta 29 je poměrně jako složitá. Já tě nevidím zatím. OK. Jsem... A co máš? Jak 29? Já mám 13, vole. Ty máš 13 teprve? Když jsi říkal, jsi tady na terčíku, WTF? No, tak tam, tak jsem, tam jsem byl třeba před 5 minutama, kámo. Když jsi říkal, jsi hned za mnou, vole. No. A to je zase, jako... vole, už jsi na checkpointu 48, vole, já to znám tohleto, ze 35, vole. Ale tak teď jako, jestli jsi hned za mnou, ono tady snad už nikdo jiný není, takže logicky musíš být hned za mnou. Jo, takhle, no tak to není hned, ale to můžu být mílovými kroky. No, já pak nemáš se... tak rychle hlad. To jo, já jsem se přejedl a teď bych si chtěl dát fiaku, Tomáši, prostě jenom ale jako... Ale ty si chceš dávat fiaku, i když se nepřejíš. To není, jakoby... to není pravda. Ale tak zase na druhou stranu... To si děláš, prděl! Kámo, já jsem byl teď reálně fakt přímo za tebou a spadl jsem... Oj, kámo, oni přidali do GTAčka Mercedes V124. Co? Takový hezký model. Jak jsi na to zase přišel teď? No tě, teď tě tam transformovali do toho. Jo, aha, jo, takhle. To je bomba, ještě tady na těch monoblok kolech. To je kráso. Jo, jako vás to neoceníš, Tomáš, ale to je fakt dobrý. Tak to je checkpoint. Ty vole, já jsem to přeskočil! No, to je nepříjemný. Kámo, dvakrát jsem se tady vyfinesil na tom checkpointu, zbytečně úplně. A co máš za checkpoint? Já jsem na 15. 32. 15 a viděl jsem, že jsi byla jeden checkpoint přede mnou, ty 32, bo. Jak jako jsi viděl, že jsem když jeden... Se, kámo, když jsem se snažil trefit na ten checkpoint a viděl jsem tě, jak jdeš přede mnou, vole, a bylo to třeba 200 metrů po nějaký platformě, vole. To se nepamatuju. Kámo, je to 123. Je to 124, vole. Kámo, tak... Otevři si Google. Teď máš 124 Mercedes. Počkej, kde seš to? Já se mám trefit tady do toho. Jo. Jo, tak to bylo asi málo, no, tak se asi musím rozjet hodně. Jo, tam si couvni a rozjet se. Tak jo, checkpoint 33. Klasicky. Jsem ready, Tomáši, jenom jo, ještě se tam musím trefit ideálně, ale do toho samozřejmě, že jo. To je takový dobrý základ. Ne, tak to je, jakože, když se netrefíš, tak to není dobrý, jako. If I speak, I am in big trouble. Tak jo. Tomáši, jednoduchá mapa, blížím do cíle, jenom to chci říct. Jsi s tím v pohodě. Jak se můžeš blížit do cíle, když jsi checkpoint přede mnou, vole. A co máš za checkpoint? Ty vole, to je retardovaný! No jsem tady na tom přeskoku. Full focus. A. Dobrý. Tady podle mě byla možnost jakoby nějaký lehký zkratky. Můžeš mi vysvětlit. Ano. Co bys chtěl vysvětlit? S Mercedesem do prdele. Ty jako... Proč se tak strašně klouže a nejede to? Teď je dobrý. Ty to vůbec nejede tady do toho. Tak protože má svůj věk, ježišmarja Tomáši. Co čekáš od 20 let starýho Mercedesu? Na nějakých, vole, driftovacích gumách, vole, nebo co to je? Který se kloužou jak svině, vole. No, ale tak to je dobře. To nejede. To se zasekne na místě a nejede to, vole. Tomáši, já nevím, co ti na to mám říct. To je hrozný, kámo. To je naprosto příšerný. Dobrý. Vpědu. Možná mohl prohlídnout první. Jo, to jsem si měl prohlídnout, ne. Protože jsem ne. Měl skočit do té ne! Trubky. Ne, já jsem měl jít doleva. Do prčic a teď jdu celou tady tu část znovu. Můžu být i vulgárnější, záleží, jak moc se to rady mu chce cenzurovat. Podle mě by řekl, že na to kašle a prostě by celou tu část, kde se bavíme, vystřek.
Rady tam pak dá prostě ve chvíli, kdyby si podle mě mluvil ve videu hodně zprostě, tak Rady vezme jako všechny mluvící části a dá je pryč a nechá tam jenom ticho. A na nechování se, takže by to bylo. Přesně tak. To se klidně může stát. Okay, tady přes ropnou plošinu. Nahoru. Na Trubčana. To bude další transform, já to cítím. Já to cítím... v kostech. Znamená to, Máši, když jakoby řekneš, cítím to v kostech, že jako reálně něco cítíš v kostech, nebo co to jenom tak říká? Že je to tak hluboko, že už to cítíš i do morku kostí. No a to jsou nějaký lidi, kteří třeba cítí v kostech jako změnu počasí a takhle? No jasně, jak tě třeba začne bolet koleno, vole. Když prostě bude pršet. Když bude pršet, no, přesně. Aha. Čím to je způsobený, tohle ta fyzikální vlastnost? Asi tlakem, podle mě, se změní. Tak to nevím. Jo. Mám to googlit? Tlak by dával celkem smysl. Můžeš. Mě to zajímalo prostě jako jenom z osobního hlediska. Proč bolí koleno před peštěm? Jestli to má nějaký reálný důvod. A nebo ne? Tady. Za vše může barometrický tlak, no jsem to říkal. Aha. A jsme doma. Teď už to všechno dává smysl. Jsi mi nám mohl poradit Olda, ne? Je to. Tak když je to barometrický tlak, on je barman, tak to změří na baru, ne? Kamo, Michal Mlinka vtip prostě. Kamo, já si myslím, že Michal by měl natáčet sama, bo. Tohle to byl absolutní Michal vtip. Tak jo, Tomáši, teď je na čase poctivej 20% závod. Můžu se tě zeptat, jak jo. Můžeme být jako v létě v LA a mít zasněžený auto? Kamo, v LA normálně sněží v létě. Takhle, že jakoby nikde není sníh jenom na tom autě, jo? Jo, nebo... jo. Okej, okay, okej. Okay. Jinde to roste, ale... Víš, ale ty jak si necháš prostě řetězy, jo. Jak máš v autě tu klimatizaci... Mhm, tak ono tak se to drží, jako. Je to prostě trochu jiný. Jo, to co mě to rozhodilo teď, tak to je dobrý, no. Tak mi ty řetězy můžou lehce jako klouzat. Ne, vůbec, nepřijde tak, mi. Tak to je pravda, ale naštěstí se to auta rychle zbavíme. Dostali jsme něco jiného. Nevím, co to... Wow. Dostali jsme to samý auto, ne? Ne, jo, tady ještě. Bože, co to je za auto? Má to jako výjížděcí ten. Má to výjížděcí křídlo. Do toho jsem se měl asi trefit, co? No to jsi mohl? Jo, no. Jako takže teď se máme trefit do zeleného trdelníku, chápu to správně. Mě to vzadu připomíná strašně jako nějaký mix Jaguara a AMG GT. Ale vepředu to je jak nějaká Hyundai, nebo... No jako lehce si mě srovnal, ale nebylo to, že by si mu úplně pomohl. To se říct teda, Tomáši. Ty vole, já vždycky skočím strašně rychle a neubrzím to. Kdo nás čeká checkpointu? 41 checkpointu nás čeká v téhle 20% mapě. Proč hrajeme procentní 20%? No, procentní 20%. Mhm. Co znamená procentní 20%? No... Prostě 20%, ale důraz na to, že je 20%. Jo, nebudu se ptát, kámo. Ale to fife, kámo. Dej si. Ne, vedle, já bych musel otevřít další. To znamená, že bychom museli sníst. Máme tady 6 velení a je to nebezpečný. Já nevím, protože mám problém. Tam jako plno věcí, co vlastně ten pervitin jako přináší a proč je tak strašně jako dobrý pro ty lidi. Bylo úplně zbytečný. Kamo, myslíš, že bych se mohl... Nemusel jo, dobře, v klidu, já jsem myslel, že se chceš respawnout. Nemáš zač? Chápu, že to... Nemáš zač? Ano, nemáš... Jestli je to, co se chceš zeptat, tak nemáš zač, Tomáši. Tak díky teda, zřejmě. V řádku. Mhm. Ale nesmíš je taky na moc plynu. Dobrý, já tady jsem, pojďme prostě přestat dělat tady blbosti a začít hrát GTA hru jako tak, jak by se od nás očekávalo, kdyby to byl náš život, Tomáši. Tu 25, takže... Jo, samozřejmě. Co máš za checkpoint, prosím tě, jenom se ptám. No, 9, no, ty už jsi na 34. Jo, no tak to. To nic. Ale děkuju, jako vážím si toho. Hej. Proč tady byl ten boost, když to bylo zbytečný? Proč tady byl ten boost? Proč? Vodnice. Skurv... Jo. Booster, vymr...
Tomáši, víš, že Rady hrozně nerad cenzuruje videa. To mě nezajímá. On bude smutnej, víš, co mu způsobuješ? Co mu způsobuješ? Smutek. Myslíte, že tento příběh o marnivosti a pomstě nese tvář pravdy? Nebo na vás jenom něco líčíme? Dobrý, jedem. Myslím si, že bychom měli kámo Radimu prostě zaplatit nějakou dovolenou. Ale koupili bychom mu jenom jednosměrnou letenku. Pak by to měl jako bojovku. A musel by se dostat zpátky a zablokoval by se mu kartu. Zpátky. Zablokoval by se kartu a měl by bojovku, jak se dostane zpátky prostě. Ale to je ve skutečnosti dobrý nápad. Že jako hej kámo, víš, tady jsme ti udělali all inclusive všechno a Rady by byl jako hoši, ty vole, fakt cením, díky moc. Ale prostě vzali bychom mu kartu pak. A řekli, tak teď musíš stopem dojet třeba z Bali. Pojďme to udělat. Když dej lidi třeba 4 lajky, jsem ochotný mu zaplatit. 4 lajky, tak to uděláme. Jsem ochotný mu zaplatit letenku. Tomáši, můžeš mi vysvětlit? No. Zmáš Ečko. Máš policejní auto. Ty máš tajný policejní auto. Jo, aha, jo, já tam vidím nějakou obrazovku ve mně. Jo. Jo, takhle, já jsem si říkal, proč nemám houkačky, jako. A ty jo? Jo. No tak to je ono. Jsem špatným směrem. Jo. No. Jo, aha, takže já jsem jel dobře, vole. Nebo ne? Já jsem se nechal vyfinesit. Jsi si říkal špatným směrem. No asi, já jsem se nebyl jistý. A jo, takhle, aha. Jo, jsem správný. Dík, teď jsi mi reálně pomohl. No, však jo. Aby jsi nezdržoval tak. No, ale to jsi nechtěl. Ty jsi mě chtěl schodit. Ne, já jsem tě chtěl čoupnout, ale už jsem se tam nedostal já. Taky bych potřeboval ťuk. No, právě. Ta dobrá textura tady. Hustý. Já jakoby vždycky, když mám možnost jet skill test auto s policejním autem, zapínám ty majáky, ale pak mě to hrozně rychle začne strašně jako štvát. No, jasně. Kámo, 5M RP. A erpení policistů. Ne. Neříkej takový věci, vole. To mě poznamenalo. Můžeš mi PTSD, vole, neříkej takový věci vůbec. To už mám. Dík. Pojď, dobrý. Kamo, ty vůbec nevíš, jak jsem tě jako dobře šťouchnul. Jak ne, moc ti to pomohlo. Ne. Jsi vole postraná, vole, Ostrava tady. A jo? Těžební stroje, vole. Já takový jako tady. Ostravár. Ostravár, to bych si dal, vole. A Ostravár je co, pivo? Pivo. Jo. Máš radši Ostravára nebo Radegasta? Radegast. Jak to? Ten Radegast je dobrý pivo, ne? Nevidíš, že to je hořký jako trochu? No tak pivo má být hořký, to ty piješ močky jako Heineken, vole, to se nepočítá. Kámo, třeba Prout? No, tak to dělají přesně pro lidi jako seš ty, který chtějí být, vole, cool, ale nedokážou si dát pivo, vole. Jak jako chtějí být cool? Jakože pití piva je cool, nebo co? Ne, jakože chtějí být cool, jakože jsou jiný, že nepijou prostě drinky. To už se zase vrací, víš, jakoby prostě. Teď za mnou přišli na RM party prostě děcka, tři se vyfotit a měli, vole, takový digitální foťák. Který jsem měl rád, když naše rodina, když mi bylo třeba 7, vole, takový ten první digitál, vole, a potěli se na to, že to má jakoby cool estetiku a ty vole, už vím, jak se cítí lidi, kteří jsou o chlup starší než já a já chodím s těma analogovýma foťákama a oni si říkají, kokot, vole, prostě, jsem s tím, vole, jsem to používal celý život, prostě, a jemu to přijde cool, tak takhle se určitě cítí, vole. Jako to je pravda. Ne, já to musím procouvat celý, jako úplně. Bakala, vole, za to může, posranej. Cože? No tady za to, vole, za ty těžební stroje, přes který nemůžu přejet, vole. Co to meleš, Tomáši? No, to je mapa tuneláře Bakaly, vole. To. Co špatný na tom, jako, dělat tunely? Jak se jinak přes ty hory chceš dostat? Jako mosty jsou taky možnost. Možná jsou něco dražší, ale... What the hell are you talking about? Who are you talking to? Šmaré. Co si uvědomil tu situaci, která se dneska stala a bylo mi za ní trochu trapně. Podle mě bys to měl říct, kámo, ve videu. Ne, já to nechci říkat. Řekni to, kámo. A nebo si to schováme do nějakého podcastu já, zase, až já to nebudeš chtít nikde říct, tak to řekneme v nějakém podcastu. Já si to nechám do nějakého podcastu.
To je další téma, až bude nový díl po filmu u Vína v novém studiu, kámo, tak v prvním díle to řekneme. Prostě my by se fakt měli dělat seznam lidí, který jsem jako nějakým způsobem urazil, omylem. A třeba to neví, že jsi urazil. A to nebyla urážka. To nebylo myšlený špatně. Tak to bylo horší než urážka v podstatě, jako jsem způsobil. Ne. Ne, jo. Jo. To nechci dělat, mně to nejde vůbec. Je to takový nepříjemný, co? Máš nějakou prostě sadistickou potřebu mi dávat tyhle ty mapy? Jo. Ale mně přijde, že i ty máš tady tu potřebu. To se jenom týká určitých věcí, že třeba rád si ubližuju tím, že se koukám na babicové dobroty. Ne, prosím, ne! Ne! Yes! Nikola, ty jsi viděl Dana Dreva určitě. Dobrý, tam jsem byl vašklivý checkpoint. Trochu mě děsí, že jsme na checkpointu 21 z 41, ale už to s taky... S kým chodil Remus Lupin? S McGonagallovou. Jo, to je přesně ona. Ne? A ona se vždycky proměnila v nějak... Ona byla cosplayerka, jakož učila proměňování, tak se vždycky proměnila v nějakou postavičku, aby mu připadala víc hot, ano. Ne s nikým, podle mě. Ale jo, vole. Spolu měli dítě, vole. S Hermionou? Ano, Remus Lupin měl dítě s Hermionou, je to tak. Pojmenovali ho Sirius Black, vole. Protože dítě se narodilo černý, i když Remus Lupin nebyl černý, nechápu, jak se to mohlo stát, kámo. No... Ale v celém Harry Potterovi byl nejlepší ten týpek ve trojice ve filmu, jak měl asi tak tři věty v celém filmu, ale všechny zněly tak extrémně badass, takovej ten... Pamatuješ si ho? Takovej ten černoch, jak byl na tom věštění. Prince dvojkrve? No, a řekl, no ano, princ dvojkrve, to byl on. Tak nějakou, pojď, dej mi nějakou prostě středně těžkou otázku. Ty těžký teda asi nedávám. No tak lehkou nějakou. Lehkou. To co budeš jako základní znalosti? Tak počkej, středně těžká je celé jméno Albuse Brumbála, ne? To bys mohl dát. Albus, Julius... Mindlo, vole. Albertus Brumbál. Albus Percival Wulfric Brian Brumbál. Dobře, tak nějakou jinou lehkou otázku. Já to jak se jmenoval bratr Brumbála, vole? Petr. Tak jo, díky moc. Jednou uděláme ne, tak prostě hele, společný počkej. Sledování hry. Co se přeměňovala McGonagallová? V kočku. Woohoo! 100 bodů! Prostlizolín. Díky moc a čau.